Pany, ahoj, září. Milé pany, víte, že v září budete pod vlivem úplňku, který proběhl na konci měsíce srpna, a že ten úplněk po vás chce, abyste si udělali pořádek ve svých vztazích, abyste se rozhodli, v jakých chcete žít podmínkách, co vám vadí a co vám vyhovuje. A pány, víte, že v září 15.9. proběhne novoluní ve znamení pany? Je to vaše novoluní, nejdůležitější novoluní v daném roce. Pany, víte, že je čas na nový začátek, na nové rozhodnutí. Otevřte dveře nové životní situaci. Pany, víte, že když probíhá novoluní ve znamení pany, je to pro vás informace, že se máte postavit nově ke svému životu? Na konci měsíce září proběhne 29.9. úplněk ve znamení berana. Pany, víte, že když probíhá úplněk ve znamení berana, že je to pro vás období, ve kterém se otevírá nový úplňkový rok? A milé pany, víte, že je to pro vás období, ve kterém si máte udělat revizi ve svých financích? Ve kterém se máte rozhodnout, že je potřeba něco udělat ekonomicky jinak? Ve kterém se máte prostě rozhodnout, že uděláte něco s tím, jak se ekonomicky máte? A víte, že si máte dát do pořádku vlastnictví, všechno, co vlastníte s někým jiným, zkontrolovat si své účty? Milé pany, víte, že je to také období, ve kterém budete některé z vás řešit svou sexualitu, své partnerské vztahy? Tak já vám přeju krásné září. A pany, v září začíná podzim, takže si to užijte. Ahoj!